Prosím. Haló? Prosím. Dobrý den. Volám z lékařského střediska, abychom vás objednali na čekací listinu na kolonoskopii. Pro pacienty s rizikovými faktory. Váš lékař už o tom s vámi mluvil, že? No, určitě, ale víte co? Já vás přeruším. Zkuste zavolat někomu Ach, jinému. dobrá, Nebo. dobrá, nebojte se. Mějte Já se. vám to vysvětlím. Jednoduše řečeno, kolonoskopie je prostě formou prevence, ano? To je vše, prostě rychlý test. Už jste někdy kolonoskopii podstoupila? Ne, bohužel. Dobrá.